Dokupy jako si. Dobrý? Ne. Pojď do koupelny, pojď. Jo. A jo, na? Na? Nech mi. Tady máš kýpl. Pojď si se. Ne, prosím, nic nerozumíte, ty vole. Hej, oni prej už budou prcat jenom minutku. To zní taky dobře, co? Ty to nahráváš? Jo, co? Tak ta zvuková stopa bude dobrá. Co jde? Hele, mám co ne? Ty bleješ. Jo, Do kýble. jo. Ty vole, ona bleje. Hele, a já bleje. A já zvrací. Na piči. Ano, já jsem ta nejlepší kámoška na světě.